To ještě točíš, jo? 120, jo. Tu se ještě rozjet od někaď. To bych chtěl na akvrtačky a přepínat, vole. Jo. Na volant. To bude nálož. GoPro si drží. Jo. 100. Ty vole. To budou popy jak debil. 120. Adela. Ty vole, pěkný, ne? Ty píčo. Ty vole. Cože? Kluku, jste si váš to nesrovnám, ty vole. Nehrabej. Zpátky. Tam si tam jeden bokem už chvilku, ty Ty vole. vole, já čekal, že půjdem na střechu. To ne, tak já jsem právě strnal aspoň jeden pozadu, víš co? Ty vole, to jsem si měl natáčet. Pojď se na to podívat, vole, jak to tam vypadá. Na čem? Na to, ty stopy, jak vypadají. Tam bylo ještě jiný auto, tam jsou dvě, vole. Jsem to koukal, to už jde vylít. Ty naše poznáme teda, vole, to je docela brutální. Vole, pěkně, Ale my jsme tam byli jako pozadu, takže oni tam tak velký nebudou. Ukažu, to si dám foto. Je to rozoráno. Zastav, stůj. Já se snažím. Jo, jsme s Mikem, jo.